chtěli dát dohromady z toho, jak odplavali závodnice semifinále v úvodu našeho dnešního podvečerního přímého přenosu. Číslo 7 startuje nejkratší trať v prsaských třech disciplinách, ale se poskytne 50, 100, 200. Teď tedy 50 prsa a Petra Kocová v sedmé vyráze. Tady máme druhou od spodu. Už tam ve čtvrté dráze jede Dorotea Brantová. A Petra Kocová se drží na nějaké šesté pozici. Je to tam velmi natěsno, velmi natěsno. Brantová, Zlato, Nýhujzová, Artemějevová. Takové je pořadí. Dorotea Brantová 30-40. Tak jak to tam bylo potom dál, raduje se tam Dorotea Brantová, která plavá čtvrté dráze. V páté dráze byla Nýhujzová a ta má stříbro o pět setin rozhodlo o tom, že Nýhujzová neobhájila titul. 30-40 pro Brantovou, 30-45 pro Nýhujzovou a Artemějevová má bronz. Za 30-55 Petra Kocová sedmé místo, určitě se na ní nikdo nebude čmuřit, protože to je vynikající výsledek a hlavně zaplavat finále, to pro ní znamená letenku na mistrovství světa a její přáno, ať se jí tam.